Zdravím lidi, vítám vás u dalšího videa. Ještě než začneme, chci připomenout, abyste dali odběr a zvoneček a pojďme na to. V tomto videu jsem se zahrál se svým odběratelem Filipem. Jde se na věc. A teďka jsem ho spatřil, ale měl se trestat. AVKčko 30, ten dostane. Jde se na operaci. No on tam možná nebude sám, takže tam budu muset pokusit víc. No taky že jo. Ještě T25. A to vůbec nevadí, aspoň jich můžeme zabít víc. Zdrhnul mě. Jsem to trošku nestihnul, no. Mám 10 000. Teď jsem mě schodil pás, ale já se jen tak nezaleknu. Nabiju znova, dostane ještě jednou. Já tam trošku povědu, abych mohl střílet na teď vzadu. Jenom zamířit. Jo, mě netrefil. Je za 400. Takže Boris se teďka chce nějak obtěžovat, to mě nějak líbí. To mě vůbec nelíbí, ale za chvilku se to nebude líbit jemu, až ode mě schytá zase za 500 nebo tak. Jako, není radno pikovat proti SUčku. Jau! No, už jsem schytal. Má to. Skoro 600. Jsem mě dvakrát hitnul a řekl by, že se to vyplatilo. To už on jenom na toho posledního, kam jsem teda jako nedojel, protože ten tank není moc rychlej. A statistiky, no, nastříleno 2000, zablokování 600, docela dobrý. Asistence 3, to ujde. Tyjo, skoro 3000 zkušeností. To by se mě hodilo. Druhý místo, taky není špatný. Jako mohl jenom o 400, no. A já jsem se spavnul do bitvy až po chvilce, takže nevadí. Další hra, Yukon. Jdeme na to. Jo. Kam to hele, Filip? Tam docela tam nikdo není. Tak jsou 6 tady přede mnou, tam může být max 1. Těch nějaký ukazuju, ať jde sám. To potvrdí, nice. Můžeme najít nějakou dobrou střeleckou pozici. No. Musí trošku povět. Nice. Yes. Co tam ten střední tank? To bude tam vykupovat? No, taky že jo. To neudělal moc dobře borec. No, taky že jo. Dostal. Další ještě rozbitý pás, nice. Ještě toho využil ten za mnou. Bylo dobrý. Ještě jednou, že bych ho trefil. Jo, normální municí nic. Golda máky neprostřelem. Kránu. Půjdeme podívat na to ISU, jestli tam půjde nějak trefit. No, jo. Naštěstí za 400, no 600, nice. To docela lehké, už tam bylo hrozně blízko, úplně najetej. Jsem myslel, že je dál ještě. Kdyby mě dal plnou palbu, ten by nějaký mohl, kdyby mě prostřelil, by mě dal třeba i za 1000, jako. Tady už se jenom projedu a pak vyhrám. Co jsem pak chcípnul, no. Jsem tam blbě píknul. 3 asisty znova, 2000 skoro nastřílený, no. Jako mohlo by to být i lepší, ale myslím si, že docela v pohodě. No se mi teďka hraje špatně s tím prstem. Blbě se mě drží mobil. Kolikrát tady budu? Zase druhý. To je stejný jak ta první hra. Takže jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. A zatím čau.